A mikrolaví to musí. Jo, teď jsem to vyladil. Tak jo, popíšem si znova perky ještě raz, naposledy a jdeme na věc. Takže, jeho perk Dominance dělá to, že pokud Survík prvně interaktuje s totemem nebo s bednou, tak entita tuhle věc na začátku blokne po dobu 8 vteřin. Dají tam takový pařáty a vy vlastně nemůžete klencovat totem nebo případně otvírat bednu. Když se za 8 vteřin vrátíte, entita to zase odevře a můžete normálně pokračovat. Takže vás to vlastně prakticky zdrží na začátku. Jako bonus ten killer ví, že jste hrabali na ten totem nebo na tu bednu. Takže bacha. Tak, druhý perk je hexovej, jmenuje se to Wretched Fate. Je to vlastně, ovlivňuje to obsesy, to znamená jeden survík je vždycky obsese. A ten človíček, který je obsese, tak poprvé, jakmile se opraví generátor, úplně poprvé, prostě ten první generátor, pak samozřejmě další, ale pokud se opraví generátor, jedno jaký, prostě opraví se generátor, tak jsem to špatně, nevadí. Jakmile se opraví generátor, nějaký totem, který je na mapě, začne hořet, stane se z něj hexovej a ta obsese dostane takovou penalizaci na opravování generátoru. To znamená, že bude opravovat generátor o 33% pomaleji, o třetinu pomaleji, než by to bylo normálně. To znamená, pokud má generátor 90 vteřin, třetina je 30, takže to bude opravovat 120 vteřin čistého času bez nějakých addonů, skleček a tak dále. Jo, je to celkem pomalý, pokud k tomu má killer ještě nějaký jiný další perk, tak je to fakt pain in the ass. Samozřejmě ve chvíli, kdy se ten totem klencne, tak se zruší logicky. Takže pokud jste obsese a hodně vám to vadí, najděte si ten svůj totem. Ta obsese, která je vázaná na tenhle hexový totem, tak pokud ten survík se rozhodne běhat po mapě a ten totem hledat, tak ten tu auru toho totemu uvidí na vzdálenost 12 metrů přes zdi a vše možný obstakly, všechny předměty. Jo, to znamená, je to něco jako když má killer plaything, taky stejný, vidíte prostě auru toho patřičního totemu skrze zdi. Jo, takže se to líp hledá. No a posledního perk je Human Greed. Já vám to zkusím trošku popsat. Vesměs po mapě jsou bedny a pokud survík běhá kolem nějaké té bedny, která je zavřená, tak vlastně killer vidí vlastně vaši auru. Jo, to znamená, vaším úkolem je všechny ty bedny pootvírat. Ten killer může díky tomu perku přijít a tu bednu nakopnout a znova zavřít. A vy ji můžete znova otevřít. Pokud ji znova otvíráte, bednu, která už byla takhle zakoplá, tak to otvírání o 50% rychlejší, abyste tam netrávili celý mládí, protože ono to jenom kopne a bedna je zavřená, že jo. A vy byste tam zase museli šperhákem vole půl hodiny máchat, jo. Ta doba pak už po druhý a po třetí a po čtvrtý je o 50% kratší. Takže tak. Killer vidí auru všech beden zavřených. Pokud ji otevřete, tak tu auru nevidí. To znamená, nebojte se, že byste tím. Pokud ten killer vlastně si nepamatuje, kde byla ta bedna původně zavřená, tak ji vlastně sám od sebe nenajde. No a to je všechno. Vzal jsem si tyhle ty dva addony. Tenhle ten dělá to, že jakmile zničím paletu, tak dostanu token a za každý ten token mám menší cooldown na tom Hellfireu. No a většinou hodně trpím na to, že když se chci někam teleportnout rychle skrz netopíry, tak ta vzdálenost je normálně myslím 32 metrů nebo kolik a s tímhle s tím budu mít o 20% víc větší vzdálenost, se budu moc teleportnout na nějaký případný okno, lomeno paletu. No a jakož toho moc nemám bloodpointy, jsem chudej streamer, tak mám žlutý moríčko, to znamená, že budu moc dát mori pouze na posledního přeživšího. Jdem na věc. Ale všichni, Calderone, čouky, na adepta nemůžeš použít mori. Aha, tak uvidíme no, tak třeba mi to nevíde no. Dobrá, držte mi palce, pokus o adepta na live serveru number one. A hele, dvarka deepwood. Tady přistála nějaká loď, tady máme hodně okýnek, to by mohlo být dobré. Tak, tam na věc dáme hnedka asi, počkej, ne, já jsem nechtěl. Tak, pravý tlačítko, kontrol zmáčknem, bad forma a jdem se proletět. Já v téhle formě, bacha, v téhle formě ty survíky nevidíte. To odletěla vrána, totiž tu nikdo nebyl. Jinak máme bednu, tamhle nahoře, v basementu, tamhle nám zrovna někdo kolem jedný běží. A mám naštěstí. No, OK, tak jdeme sem. Je za mnou taky někdo byl. I see you. První zářez.
No, ale dobrá pirueta, let's go. Tak, máme první zářez. Je dobrý, že Benny očevně neotýraj, protože by mi to nahlásil ten jeden perk, který tento nám s perkem dáme nahoru. On mě to portne dlouho, že jsem se ze špatné strany. Ježišmarja, Renátko. Tak bude paleta někde, ne, nejde do palety, dobrý. Ty vole, ona ho to škrtlo, viděli jste ten ohně, jak jsem ho stihl ještě vykástit. Ty vole, to byla škoda. Ty vole, další repete, děláš si srandu. Ty jdeš radši do toho okna, jo. A on je z druhé strany, unlucky. Jo, tak, tak takhle. On to zhasíná netopírama, jo, what the hell. A někam je utekla, zmizely tam skrčmarky. To je sus. Tam někdo byl teď u toho generátoru vzadu. Tady. Není jo, ty vás jsem někoho viděl. Omlouvám se pěkně. Dáme vlka, dáme trošku šanci vlkoj. Tady tam někdo běží. Koukám, že udělá teprve, to je Renáta. Jo, ona se zabila. Oj, ale to nebylo nic proti tobě, holka. Dobrý, nestihl to tapnout. Jo, to nebyl pán, co jsem nebyl, já jsem dával M1. A musí dát nejdřív pravý tlačítko. Já myslím, že si to nabiju a pak to... pak kousnu, ne, obráceně. Ale Jeffy tady je. Dobrý, asi začnu používat tuhle formu trochu častěji. Tam v tým mi to moc nende. Tak, máme dva geny hotový. Na tu bídu dobrý. Ten Renato už mi po druhý utekl. Ten by si možná zasloužil utíct, ale bohužel nejde nic. Jdeme na topíry. Portnem sem. Generátor hodně cvakal předtím. No, tak ne. To je jinej. Aha, never mind. Tak, tady mám ten hexový totem, díky kterému ta obsese je. Obsese má penalizaci, což je zrovna Renato. Nemáš balance landing? To je dobré. Můžete mi to nějak vysvětlit, tak to, že jsem jí takhle hezky ztratil. Dobrá paleta, nabídnu si. Dobrá paleta, nabídnu si. Ale já jdu po ní, ne po tobě. Hej, ona už tady není. To je mrcha. No vesměs, když bude Renato utíkat, tak mi to nevadí, páč má, nebude opravdu generátor, takže nebudu se s ním chaseovat, logicky. Budu se spíš nahánět s těma ostatníma. Chápete to? Chtěl bych potkat nějakou bednu, kterou nakopnu. Aha, tam někdo jde. Topcí díry. Zdálo se mi to, že jsem se tam nějak mě šprajsnul. Haha, got you. Asi poprvý. Chci být vevnitř, vevnitř, vevnitř. Yes. Někdo skočil dolů, já to nevím, jak kopnu. Myslím, že to byl ten Jeff, podle zvuku. Jo. Yes, sir. Paleta minus, Jeff prchá. Tak ale přelez to ty pejsku. What? Já jsem se zasek na půl cesty dolů, ty vole. To bylo funny. Hele, já si nechám tyhle ty tři, tam to nechci udělat, víte jak. Dovnitř, dovnitř, dovnitř. To byl ten gen jako fakt faka.
Ale on ho teďkon, no jako... Ne, ona se bude čistovat kolem Kelečaku, ne, to bych ztratil ten čas. Jdu zpátky nahoru. A nakopnu, pak třeba si jdu něco nahánět. Chápeme se, víte co? Nemůžu prostě. Paradoxně mám daný addon na to, abych měl ten Hellfire kratší. A já ho vůbec nepoužívám. To je ale trouba ten fanou. Bedínka. Máme zničil teďkon ten hexový totem. A zdar Jeffine. Už jdu. Má baterku. Takže ho jenom hitnu. Chtěl jsem říct, že ho nehitnu a pak mu dám ohněm, ale... Zrovna byl ve dveřích, takže se to hodilo. Se blbě dodžuje. Ho, asi možná hitnu už normálně. Ho, už nemá komu kýt dobrý. Dobré, tam ta je dolí healovaná čerstvě. Love Legion. Hej, přestaň se tady se mnou tento hans. Já musím honem do platformy a jít ten generátor nahoru. Já mačkám špatný tlačítko, nevadí, tak teď už se teda nebudu. Tady nám to cvaká. Kam jsi šla? To teď by se mi hodil ten... nowhere to hide, ale totálně. No, to nevypadá růžově. Bohužel mi dodělali ten generátor nahoře. Jsem viděl jeho trendsle přes tu paletu. On hodně zatáčí. Neřvi, abyš po něm, ty vole. Není čas tady zvát. Já mám bouknu generátor, dobrý. Že to je ta schovávací mrcha, vole. To, co se po něj schovává. Ty jsi tady šel, ty vole? Jsem tě viděl. Tady seš. Ale cvaká hodně, no. Já bych potřeba tady tu odkrágovat, protože ty vole, ta se furt schovává. No, teď je zraněná, já to musím jít nakopnout. Zdálo se mi to, nebo jsem viděl, že tam někdo toho genuje. Jo, je. Ty vole, já jsem ho chtěl. Pojď, ty hajzle. Jako ten gen je náhodně, ale ona naštěstí tak pusy, že ona jakoby... Já se zasek, ne. On je zase do toho baráku. No jestli ona to půjde doudělat, tak jsem v čoudu. Dobrý, on se vrací k ní, dobrý. Dobrý. Přímo k tomu genu, ježíš, ty jsi tak dobrý. Díky. A ona šla někam do killer shacku. Normálně neslaguju, ale jakož nemám daný addon na... na hedge, tak musím ho prostě slagovat. A myslím, ale má Iron Will. Ona ho zvedla. A healnula, děláš si srandu. Jo, tady byl Skrčmarek a ty tady není nikdo. Jo, ty vole, našel jsem ho dobrý. Takže tady zase někde schovaná, to ona má mít Ironko asi. No nic, tak já se odsplazím, nebo odejdu pryč a zkusím se pak vrátit, takže bude jako potenciálně zvedat. No, já jdu do platformy. A jdu tam teďko jakoby na tajňáka. Mám tě, holka. Ona měla podle mě, ona byla v tom lokru. Já jsem si to myslel, ale nebyl jsem si jistý. Tady naštěstí nemáš jak utíct, kamaráde. No! To trvalo. Rest in pieces, nic proti vám. Nic proti vám, to je jenom čistě pro video. Adept Dark Lord. Walter White, Walter White, mám pro tebe jednu hodně blbou zprávu. Dal jsem more všem sis. A hádej co, stal jsem adepta.
Neměla nic, ona měla ten Iron Will, no, proto jsem jí neslyšel, no. A měla botany knowledge, proto byla schopná ho celkem rychle healnout. Tak jo, děcka, mrkneme na Trevora. Takže Trevor, já nevím, jak má skiny. Má tam spoustu pěkných skinů, musím uznat. Popravdě tenhle ten vypadá asi jako když vy konkrétně jste Drákula sám osobně. Je to přímo Alucard. Jako vypadá jako pěkně, jo, takový jako fakt jako masakr. Akorát jako když běhá, když jste jako survík, tak to, když za váma běží survík, tak to vypadá, že vás nahání duch, takže teda duch killer, takže bacha na to. Tohle je takový decentní, takový rytířovský. No, tohle to je vypadá jak ten skin na toho barda, upřímně teda, no. Jeho perky Exultation, jeho tenhle to je perk, který vlastně vy když dáte palec tun killerovi, tak se vám zlepší kvalita itemu. To znamená, když mám teď zelený klíč a dám mu palec tun, tak z něj budu mít místo zeleného budu mít fialový a místo fialového pak červený. Samozřejmě, jakmile skončí hra, tak vám to vrátí zpátky zelený. Jenom ten upgrade funguje jenom po dobu té hry. Jo. Abyste si nemysleli, že tady ze všech všech šedivých vyrobíte fialový. Ne. Jo. Zároveň vám to rechargne 25% toho itemu, to znamená, že máte vyplácený, dáte palec tu, tak vám to přidá nějaký ty stakáčky. Eyes of Belmont. Tohle dělá, že se vám zobrazí aura killera hnedka poté, co se opraví generátor. Killer má perk, který se jmenuje Bitter Murmur a ten dělá to, že ve chvíli, kdy se opraví generátor, tak se mu objeví aura těch survíků. Tady to funguje přesně v obrácení z pozice survíka. Jakmile se opraví generátor, tak vám se zobrazí aura toho killera po dobu 3 vteřin. Zároveň to má podobný efekt jako letal z pozice survíka. Vy, když máte nějaký jiný perky, případně addony, který vám zobrazí auru killera, tak ta aura, ten reveal je o 2 vteřiny delší. A jo, třetí perk je Moment of Glory. Tento perk se aktivuje, když otevřete nebo rumážujete skrze bednu 2x. Takhle, ve chvíli, kdy máte ten perk aktivní a vy dostanete hit od killera nebo případně se zraníte, může to být i pastička, může to být i třeba zombík, no prostě jakmile se zraníte, tak v tu chvíli jste broken po dobu 60 vteřin, to znamená, že po dobu 60 vteřin se nebudete moc healnout, ale za odměnu vás to po těch 60 vteřinách vyhýluje doplna. To znamená, je to takový, že když budete schopný tomu killerovi ještě další minutu utíkat, nebo případně když vás nechá na pokoji, tak vás to pak vyhýluje, což je celkem skvělý. Uvidíme, jestli to budeme schopný aplikovat v praxi. Koukám dneska na streamu, nebude žádný donator. Bude tam dnes v dnešní cinkačce. Na streamu na YouTube teda. A Macmillanův Estate vyšel. Nevím, proč po něm prahní, koukám obsesy až tam na druhé straně mapy. Nebudem zahálet a jdem hnedka opravovat. Já potřebuji odevřít bednu, ale později. Teď bych ho měl vidět, protože se opraví generátor. Jo, tamhle. Co to je? Trapper nebo co takovýho. Bota, jo. Bedna tu je? Není. Oničan, už to vidím. Oničan. Chudák, ještě nic se na ně nenasal. Oničan, jo, je to ony. No, já jsem slepej, já tuhle tu hraju poprvý, takže neznám plně ty siluety těch killerů. Máš tady bednu někde, máš tady bednu. Tak vydrž. Hned ti pomohu. I have trash mates. Cápek má dobrý nickname. Basement bude. Myslím, boh ten klíček šili, no. A skoro žuček. Počkej, jak já to tapnu. A už je nasátej. Ojojoj. Co si to dovolujete? Prosím. Slyšel jsem dobře? Jo, slyšel jsi dobře. Morbiusk si řekl o 250 korun českých spropitné. Jo, Morbius, ty hovado. Tak jo, tak tam přece někoho máme. Morbius, díky za 250, ty blázne. Díky za 250 padinu. I'm helping. Jakmile uvidím červený světělko, zdrhám. Ne, on jde po něm, dobrý.
OK, tak. Ale ne, obsese is dead. Já potřebuji ještě jednu bednu, abych měl být ten henten onej. I když dostanu M2, že jo, na stranou, tak mi může být nějaký perk na broken status úplně uprdel. Já jsem byl celou dobu u bedny, děláš si srandu. Jsem dělal ten první gen tady. God damn it! Tak, ty vado, toolbox failway na sebo. Tak, máme nabitej ten perk, to znamená, že já když dostanu hit, tak budu broken a pokud budu schopný ještě minutu utíkat, tak mi to samohýlne. A je, ten si čeká na to. A škoda, že nemám, jak ti pomozl. Leave me alone. Tak teď jsem broken, dropnul jsem tu paletu, jsem si myslel, že budu schopnej. Jo, díky, tu bednu jsem chtěl, tu paletu jsem chtěl zničit, přesně. To bylo tady, se nemám kam schovat, to jsem debil. No teď půjde M1, nevadí, že vám to neukážu. Jsem dělal blbě. Trošku věstím palety, ale je to jenom pro content, jinak bych to nedělal. Vůbec nevím, kde je. Jo, on báchnul ty palety. Vidíš, za chvilku budu, už budu. Ej! Ty máš krásný křidílka, ty jsi jak včelička. Už to bude. Ty jo, mohl jsem si upgradenout ten item, on zrovna udělal sidestep dozadu. Už budu. Už jsem, už jsme zase full HP. No, tak jsme si zaběhali krásně, nazdar, jsem dobrý, viď? Jo, dobrý, jo. Jo, jsi dobrý, říkal. To byl adrenalin, kurňa. To mě slyší. Kdo to je, kdo z vás to je, přiznejte se. Tak, to bylo... Skvělé. To já nevím, jestli ten killer si říká... Ty vole, ty teď byl zraněný, halo. Jak jsem mohl vyhealovat při chaseu? Co, jak to dokázal? Tak uděláme tenhle gen a já pak budu zkusit nějakým způsobem forcenout toho killera k tomu, abych mu mohl dát palec. Halo, pane, jsme tady. Jo, on tam chaseuje tu Claudetku. Jo, to je Lara. A co jsem pak nechtěl? To je nějaká paletka, není co? On je naštvaný. Tady byla paleta, už není. Nějaký teammate tady okolo, na heal? Ne? Halo. Tamhle se jeden chaseuje a tamhle dělám ten gen, to je ta Claudetta. On to nechaseuje. Už. Claudetka už běží. Kam jdeš? Jsi to netrefila trošku, ne? Cože? Co je? Takhle to je nějakým speedu, ne? Co to bylo? What the hell? Ona má nějaký plán bez tak. Viděli jste to? Co to do prčic bylo? Takhle jako netrefit survíka na háku, to chce nutnou dávku měnit. Aj. Čup, teď double kill, ne. Ona byla v lockru, ha? Jo, ona má asi headowna. O, nevadí to zvednem. Ne. Ne, moje paleta! Ne, on mi dropnul tu, já jsem jí chtěl dropnout tu Kalershek paletu, to je unlucky. A to jdem dodělat, no, prcháme. Já když uteču, tak mám adepta hotovýho, ale znáte mě. To nevadí, neutečem, nedá se nic, utečem příště. On jde po tý kolete asi. Locker?
Jo, on je nasátej. Takže když dáme unhook, tak dostaneme hnedka bam bam. On stojí u něj. Aj. Ano, čekal jsem to. No tak ale ty vole... Ty vole, Claude, to tak já ho nalákám. Tak chápete to? No jo, hraju sranda, mákám. No ta Claudeta, ona píše I have trash mates a sama to zahraje takhle, no tak to se z toho zblázním. No chytejte hity, ale kucí. Teď už nebude mít to, teď už nebude, ona má si to. Nějaký healovací ten. Já už budu. Uj, vado. Unbelievable. Open the goddamn door! Ty bagy, okej. Disrespect, okej. Hýlovačky v bráně. Už jede! Boom! Boom! On trénuje včeličku. Žum. Tududu. Adept Trevor. Let's go. Máme to tam? Tak dneska jsme splnili dva adeptíky. Let's go. Dobrá práce, týme. Well played. Tak, jak jsme si vedli? Objektivy? No, podívejte se ty čísla. No, moc jsem se nečasoval. Co? Už mám boldness jenom 5,5, jsem si tam s ním hrál takovou dobu. Plus 2, let's go. A disco, Noberko, Scorge. A barbecue. Tady špatná mapa. Ne, zrovna si chytil proti sobě úplně ty nejlepší survíky, co mohly být. Takže dneska jsme stihli adepta za Drákulu, adepta za Trevora. Nicméně příští týden mám raní, takže přijedu domů ve 3 a je dost reálná šance, že někdy po 3 hodině, po té, co se hodím v klidu z prchu, takže se uvidíme live. To znamená, dopoledne mě neuvidíte, vesměs začíná školní rok, takže pravděpodobně to ani vám vadit nebude, protože budete ve škole, takže vás budu očekávat odpoledních hodinách. Mějte se krásně, děkuju všem, kdo jste dorazili, vás tady hojné množství. Morbiusy, díky za dalších 250 korun do mé kasičky, od tebe seš zlatej, neskutečný, děkuju ještě jednou moc za podporu, za ty giftnutý sobě na Kiku a za ty donaty, za členství na YouTube a tak dále. Víc takovej, ať to tady nedělám už čtvrtým rokem zadarmo. Tak jo, mějte se hezky, dorazil, koukám i murále, se rozloučit, čau, nazdar. Mějte se krásně, já jdu slavit narozeniny a uvidíme se možná večer. Tak jo, díky moc a čau.